Milí vojáci, tedy spoluobčané, vyčítáte mi, že mluvím jen v obecných frázích, která postrádají jasný názor na některá ožhavá témata. Rozhodl jsem se, že se ke všemu postavím chlapsky, jako voják, zpříma, a řeknu, co si opravdu myslím. Takže třeba, co se týká mé komunistické... Oceníte mou upřímnost, že jsem vám otevřel své nejvnitřnější já. A děkuji všem, kdo mi pomohli natočit toto video a hlavně výrobci této skvělé mašiny. Ano? Ono je v záběru. Jistě i řídítka a motor? Kameraman to ví, ať není jen půlka. Jo, je to domluvené. Takže mi tu motorku necháte, jo? Tak dobře, děkuji. Tak zatím.